Ahoj děti, podíváme se na stranu 64. To je poslední strana učebnice geometrie pro pátý ročník. Matýskova matematika je nadepsána užití matematických vědomostí a my si společně projdeme tenhle šedý rámeček. Vidím zde v úvodu velkou krychli, která se skládá z menších krychliček. Co s tím budeme dělat? krychle zobrazená na obrázku vznikla spojením 27 menších krychliček. Krychly natřeme žlutou barvou a poté ji rozložíme na původních 27 menších krychlí. Kolik z těchto menších krychlí bude mít natřenou jednu, dvě, tři nebo žádnou ze stěn? Zajímavý úkol. Jeden z možných postupů řešení. Tak, první tady krychle. Kolik krychlí bude mít natřenou právě jednu stěnu? V každé stěně krychle je jedna taková krychlička. Krychle má šest stěn, šest krychliček bude mít natřenou jednu stěnu. Tak se podíváme sem. Ano. Tady je tahle ta krychlička zabarvená pouze žlutou barvou na jedné stěně. Tady, tady, ze spoda, vzadu a z boku. Takže jich je šest. Mhm. Obrázek dvě. Kolik krychliček bude mít natřeny právě dvě stěny? V každé vrstvě to budou čtyři krychličky. Krychle má se celkem tři vrstvy proto 4x3 rovná se 12. 12 krychliče bude mít natřeny právě dvě stěny. To jsou tyhle no, ne rohové, rohové jsou tyhle, ale tyhle, co vždycky procházejí z jedné stěny na druhou. Takže tady je takhle ta jedna vrstva, tady jsou takhle ty Čtyři, tady 1, 2, tři a tam dole čtyři. a z druhé strany je úplně stejně jako tohleto. Takže zase čtyři. Třetí obrázek: kolik krychlíček bude mít natřeny právě tři stěny? Budou to všechny rohové krychlíčky, které leží ve vrcholech krychle. Krychle má 8 vrcholů, proto jich bude 8. Ano, to jsem se. Tahle při tom pojmenování před chvílí spletl. Tyhle ty rohové jeden, dva, tři natřené stěny. A jejich osm. Tak a teďka, kolik krychliček nebude mít natřenou žádnou stěnu. Taková je. Žádnou stěnu nebude mít natřenou jen jedna krychlička uprostřed. Aha, takže když to všechno takhle odloupeme, tak. Uvnitř najdeme jednu krychličku, která není vůbec žlutou barvou dotčena. Fajn, zajímavá úloha. Přejdeme na první cvičení, přečteme si zadání, řešte úkoly dle zadání. Stavbu na obrázku natřeme na povrchu ze všech stran barvou a poté ji rozložíme na jednotlivé krychličky z kolika krychliček se stavba skládá a teďka natřené. Jedna, 2, 3, čtyři, pět stěn. Tak já si myslím, že jste si mohli vzít inspiraci z úvodního šedého rámečku, takže si přerušte video a zkuste to celé vyřešit. Tak a teď se podíváme a porovnáme si řešení. Tak já si to takhle otevřu, dám to někam sem a projdeme to ještě jednou. Takže Ačko bylo, z kolika krychliček se stavba skládá. Ze spoda spodní vrstva 1, 2, 3 a takhle 2, 3 x 2, 6 a nahoře vidím krásných 5, 6 a 5, 11. Tak to máme tohle. Uh, kolik rychliček bude mít natřenou jen jednu stěnu? No, tady je nula, ano, taková krychlička to byla, tam u té velké krychle to byla ta, co měla, byla uprostřed té stěny a taková tady není. Tak, C, -čko. kolik rychliček bude mít natřeny právě dvě, dvě stěny? Tak, takže tady je tři, které to jsou? Tak, tato, to být nemůžem, protože ta má tři stěny natřené, ale tahle, tahle a tam, co není vidět ze zadu. Takže to, to je s těmi, třemi, s těmi dvěma stěnami. C, -čko, D. -čko. Kolik rychlíček bude mít natřeny právě tři stěny? Takže tady vidím, že jich je dokonce šest. Tak aby jsme je našli, tak to byly ty rohové. Jeden roh, druhý roh, třetí roh, vzadu čtvrtý roh, a teďka, tady pátý roh, pozor, tahle má čtyři, tahle má také čtyři, a tady šestý roh. Takže to máme tři stěny. No a teďka už jsme přešli na E, na ty čtyři stěny, a to je tahle a tahle ta krychlička. jsou dvě. No a F, žádná, žádná nemá. Natřený pět stěn. To je taková krychlička, která by sousedila s tou vedlejší pouze jednou stěnou, a takovou tady nemáme. Takže doufejme, že jste to vyřešili správně, a jinak si můžete třeba postavit nějakou vlastní stavbu, na které budete zjišťovat, když ji natřete, kolik stěn budou mít ty menší krychličky zabarvený.